papá, viď? Hele, on ještě přijde, nebude papat. Hele, už je další tamhle. Už budou dva. Ten jde taky papat. Ne, to jde jinam, ten už svačil. No, dej mu, no. Sedni si takhle na bobek, si sedni a on k tobě přijde. Ale už jde, už jde. A už jde další. Ještě mu dej, ještě mu dej. To jsou červy, no, ještě mu dej, ještě mu dej, ještě mu dej. Má hlad. Ještě mu dej Bobšovi. No, dej mu, dej mu, dej mu. A už je další. Tak tady se takhle za euro koupí a slíznou se. To je borci. Jejich na mě asi 6 a jedu a mám na čepici.